třídním srazu po 10 letech. Dnes si představíme třídní sraz Oktávy z roku 2025. Prvním účastníkem je Kamil. Kamil vysokou školu po roce studia opustil, protože se neshodovala s jeho životním chápáním. Veškerý čas tráví sledování volka na mobilu, ignoruje okolí a mluví pouze herními termíny. Druhý účastník je Lenka. Původně trávníkářka, nyní se dala na ezoteriku. Umí věštit z karet a tvrdí, že vidí do budoucnosti, i když to často spíš vypadá jako náhlý základ inspirace. Třetí účastnicí je Anička. Vystudovala medicínu, ale za titul musela zaplatit. Nyní je praktická lékařka v Sedlčanech, ale bojí se jehel. A čtvrtým účastníkem je Jindra. Na Gimplu byl premiant, ale na svou vysněnou vysokou se nedostal a nyní je vyhořelým učitelem fyziky a tělocviku. Trojzářez! Pušujte ten myt! Pušujte ten myt! Kamile, můžeš toho nechat? My jsme na třídním srazu a ty furt koukáš do mobilu na louko. Jindro, tohle jsou mistrovství světa, nemůžou prohrát, jinak jsou out! Koukám, že tě to pořád nepustilo, Kamile. Od střední ses vůbec nezměnil. Co vlastně ty děláš? Ty to vidíš, snaží se být star player v louku a vůbec mu to nejde. Lenko, co ty děláš? Cítím tu mezi námi takovou zvláštní energii. To bude buď tebou, Jindro, anebo tou napjatou atmosférou tady. Já jsem na 100% přesvědčen, že to bude Kamila. Drž hubu a nerví si ty fyzikální zorečky! Počkej, Jindro, já myslela, že tě fyzika přešla už na střední. No, to je k životem. Někdy seš nahoře, někdy seš dole. Takže co teď vlastně děláš? No, učím na střední škole v Sedlčanech a moje aprobace je fyzika a tělocvik. To je super. Školní systém potřebuje takové talenty jako si ty. No teda, promiň. Každý učitel do tebe vkládal tolik nadějí, co jednou vymyslíš, že po tobě něco... Prosím tě, co děláš ty? No, já jsem nastoupila na trávníkářství, ale studovala se tam trochu jiná tráva, než jsem čekala. Nyní přichází Filip. Při studiu začal režírovat filmy, ale žádný neměl úspěch. Své selhání si ale odmítá přiznat a tvrdí, že je na prahu velkého průlomu. Dámy a pánové, no já vás tak rád vidím! Mua! A konečně ten slavný trafný režisér. Já jsem tak rád, že jsem se sem dostal, jo? Prostě ten můj diář, to je tak přeplněný. Hele, ale prosím tě, na čím teď děláš? Máš nějaký projekt, co byste mohli vědět? Jako? Tak, Jindřišku, to ty se nikdy nedozvíš, co teď dělám, ale můžeš přijít na premiéru a rád se ti třeba podepíšu někam na. Já vím, o čem teďka děláš film. Je to něco o nějakém společenství, jestli si dobře pamatuju. To ti řekli ty tvoje kartičky? No vlastně... Hele, ale když já jsem na to přemýšlel, a ono pravděpodobně vůbec nedá smysl, protože když si počítáš všechny fyzikální a fyzikální zákony, tak to vůbec nedá smysl, protože 68%. No dobře, Jindro, dobře. Přečetla jsem si to na plakátku před školou, bylo tam přes půl plakátu. Film Filipa Špaleho, to fakt nešlo přehlídnout. Ahoj. Ahoj. Michal! Bývalý student, ale vyhodili ho z vysoké kvůli tomu, že ilegálně dealoval gumové medvídky. Nyní je jevtiškou a snaží se najít smysl života v klášteře. Michale, co to máš na sobě, prosím tě? Podívej se radši na sebe, to vypadá, kdybys to vytáhla tady někde z popelnice. To já podle toho natočím film, to je prostě hledání vnitřního a Jesus Christ Superstar 2, Michal v akci, já to vidím živě. Jako klidně, ale jenom jestli se obejdeš bez těch gumových medvídků. Počkat, jakých medvídků? A cože to máš vlastně na sobě? Ty jsi to neslyšela? Teď on na výšce, místo toho, aby se věnoval studiu, začala prodávat
jsem pořád tady, jestli jsi si nevšimli, takže pomluvat mě můžete až potom, děkuji. Já jsem jako nevěděl, že skončil takhle. Náhodou je to docela fajn. Myslím si, že jsem dopadl o dost líp než ty. Mám kde spát, mám co jíst, nemusím platit daně a jsou tam docela fajn lidi. Tady někdo umí vyzrát na systém. Já se omlouvám, Lenko, ale když tě tady takhle vidím, úplně se mi vybavil jeden vtip o věštkyních. Jenom jak začínal. Jo, už vím. Kolem jdoucí žena míjí stánek s věštkyní. A najednou z ničeho ní začne vykřikovat. Nevěřte jí ani slovo, lidičky, ta vám z ruky nic nevyčte, vždyť neumí číst. To byl trojzářez, to tam nedáme. Dobrý den, bezpolek. Ahoj. Ondra vystudoval elektrotechniku, ale nenašel uplatnění na trhu práce. Nyní dělá v koloservisu a je biker. Hynek vystudoval chovatele exotických zvířat na ČSFU a při studiu se zamiloval do žiraf. Bože můj, co jsi dělal, Ondro? Tohle vypadá opravdu hodně vážně. Pojďme se za jeho uzdravení pomodlit. Já se modlit nebudu. Jediná víra existuje v čirou matematiku. Si tohleto můžeš dovolit vůbec říct? Ale tohle, jenom jsem jezdil na kole, teď to je běžný. Já teď dělám chovám žirafy. Ale tohle fakt nevypadá dobře, Ondro. Přijď ke mně do ordinace, já se ti na to podívám. No, ale já úplně nevím. Nejraději mám Boba. To je taková milá žirafa. Tak jo, tak zítra tam mám čas. Tak přijdeš ke mně do ordinace a já se ti na to podívám. A pak mu vpíchneš tu injekci proti bolesti? Prosím tě, Jindro, ty jsi fakt vtipnej. Proč mluvíš? Takže Ondro, co vlastně děláš? Od maturity jsem o tobě neslyšela. No, vystudoval se elektrotechniku, ale bohužel mě po škole stejně nikam nechtěli. Takže jsem skončil v koloservisu a teď jezdím na kole. On se tak vždycky hezky usmívá. Zvlášť, když ho krmím. Takže mi chcete říct, že jediný, kdo zůstal věrný svým záletám, je Kamil? No, teď se na něj podívej. Jenom pravostat. Pentakill. Bob má takové zvláštní flíčky na krku. Jsou tak nepravidelné a obkouzlující. No ahoj, Majo. Jak to vypadá? Jako kdybyste měli zrovna hodinu s paní Kokolouškovou. Teda, s tebou už nikdy nikam nejedu. Prosím tě, proč? Co ti zase vadilo? Můžeš mi říct, proč jsme s sebou na zadních sedačkách museli táhnout tu krávu? No co, musím ji naočkovat proti nemoci šílených kráv. Zase ty jehly! To se nemůžeme aspoň chvíli bavit o něčem jiném? Májo, co vlastně děláš ty? Já to bych neslyšel. No, já jsem po vejce šla studovat dál a teď polymerizuju v Litvíně. Ty jo, Májo, dobrá práce. Pojďme, Májo, všichni zatleskat. Já se omlouvám, ale když vás tady všechny takhle pohromadě vidím, úplně se mi vybavily chvíle, když jsme ještě studovali my, co vám? Jo, mě nepadlo. Pojďme udělat brainstorming. Co vás napadne, když se budeme naše studium? Já vás nebudu vyvolávat. Já nevím. Tak já začnu, jo. Tak já si třeba vzpomenu na lyžák. Tak jsme běžkovali, lyžovali, ale stejně úplně nejlepší bylo, když Matěj rozbil loktem přes klíčkou požárního hlásiče. Teda když se nad tím zamyslím já, úplně se mi vybaví vzpomínka, jak si Jindro, ty omylem dal jedný starší spolužačce pánvičkou brutálně po hlavě. Já nejraději vzpomínám na covid. To ti nikdo nevydošel a mohl si celý den hrát holko a edžovat. Vzpomínáte na ten tenis?
Ale já už někam s tím tenisem pořád. A já nemyslím tenhle tenis, já myslím, jak se ten jeden kantor spletl. Podmínkou je, že dva pánové hráli tenis. Tak, dva pánové hráli tenis. Ten byl dobrý, jestli pamatuju. Mně se zase vybaví, jak Kamil pokaždý přirovnával. Tak, v rámci čtvrtohor, kde teď žijeme, se nám střídají doba ledová, ta trvá přibližně 100 000 let, a doba meziledová. V té žijeme teď a ta trvá přibližně 12 000 let. Ano, Paní Štelko, můžu mít dotaz? určitě. A vy jste to zažila? Kamile. Tak, Kamila, a teď mi pověz, co se děje s tělem v pubertě. Paní Štelko, já úplně nevím, jak to říct. Upgradeování zbraně? Já si vzpomínám, jsem viděl Boba poprvé. On měl takové malá očíčka. Nezvali jsme i nějaké učitele? No měl přijít Šimek, Evička a paní Pínová. Ale já stejně čekal, že ta Lady Chuděc se tady objeví. Ta byla vždycky všude, že? Ta byla všude. Jo, Je tady. Bob má taky hrozně zajímavý tvar kopy. A žirafu velmi neobvyklý. Když si tak vzpomínám, že na akademii bylo taky docela vtipné. Pamatuje v té oktávě, jak jsme měli ty břišní tance? To bylo dobrý. Ale stejně jsem tak trochu doufal, že se ta Eva Skibidi Čekalová dostane.